Pičo, my jsme goblinkry, vole. Okej. Tak já budu ukázat rukama. Ještě neviděl, aby to jelo, a ještě mě to vrátilo. Boši, nevěřím tomu, že to nespadne. To nehouká. To něco dělá, vole. Jsi takový nejka, než jsi nejistá. Jsi koši. Jsi svoje na kapotě, vole. Aby se jenom nový vole. Akorát to nejistá. Dva jistá.